colleagues, governors, distinguished guests, it's really my pleasure to welcome you here at the beginning of this high-level conference. I strongly believe that our exchange of views on monetary policy challenges that inflation-targeting economies have been faced with since the global crisis will be very inspiring. Well, for central banks to build trust and to affect expectations has always been the core, and I think that will also be the future. Já věřím, že budoucnost naší měnové politiky je nadále spojená s režimem cílování inflace. Ten používáme již více než 20 let, ale samozřejmě musí zohlednit i zkušenosti z nedávné světové finanční a ekonomické krize. Jednou z takových zkušeností je to, že jsme začali přikládat větší váhu vývoji cen nemovitostí. Pokiaľ ide o budúcnosť menovej politiky, pokiaľ budú peniaze, bude aj menová politika, pretože bez menovej politiky by peniaze nemali zmysel, neboli by viac menej spravovateľné, by som si dovolil povedať. A tak ako sa vyvíjajú peniaze, ich formy, tak sa bude vyvíjať aj menová politika a hlavne bude čeliť výzvam globálnym a výzvam nových technológií. Budoucnost i přítomnost měnové politiky je politika fiskální. Monetary policy is always changing with different conditions. So it is not possible to say anything about that. But what I think is that the framework for monetary policy might change. We have had inflation targeting, it will become more flexible and it needs to be supported by more instruments. Tak já si myslím, že velmi kreativní, protože nás do budoucna čeká asi mnohem větší dávka různých nestandardních opatření nezbytných, a to po celém světě, takže se máme na co těšit.